hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 575, linky X3, dopravce České dráhy do stanice Budapešť, Jugaty Pájau 2 s odjezdem 7 hodin 45 minut, bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 575 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Brno, hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava, hlavná stanica and Budapešť, Vitáty, Pajáva. Departing at 07:45 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Prosím pozor, zhlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 575, linky X3, dopravce České dráhy do stanice Budapešť, Jugaty Pájau 2 s odjezdem 7 hodin 45 minut. Bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 575 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Brno, hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava, hlavná stanica and Budapešť, Jugaty, Pajava. Departing at 07:45 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9213, linky R49, dopravce České dráhy do stanice Zruč nad Sázavou s odjezdem 8 hodin 17 minut. Z důvodu mimořádné události nejede. Vlak Railjet číslo 593, linky X3, dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien Hauptbahnhof a Graz Hauptbahnhof s odjezdem 6 hodin 45 minut. Odjede od nástupiště číslo 2 severní část. The Railjet train number 593 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Brno, hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Hauptbahnhof and Graz Hauptbahnhof, departing at 06:45 will depart from platform number 2 north section. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9213, linky R49, dopravce České dráhy do stanice Zruč nad Sázavou s odjezdem 8 hodin 17 minut. Z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 331, linky X7, dopravce České dráhy do stanice Tábor, České Budějovice a linky Hauptbahnhof s odjezdem 6 hodin 21 minut z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 331, linky X7, dopravce České dráhy do stanice Tábor, České Budějovice a linky Hauptbahnhof odjezdem 6 hodin 21 minut z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 331 linky X7 dopravce České dráhy do stanice Tábor, České Budějovice a linky Hauptbahnhof s odjezdem 6 hodin 21 minut z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 178, linky X5, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof a Berlin Hauptbahnhof
odjezdem 6 hodin 25 minut z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 178 linky S5 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof a Berlin Hauptbahnhof s odjezdem 6 hodin 25 minut z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 113, linky S1, dopravce České dráhy do stanice Varšava Spodňa s odjezdem 6 hodin 15 minut bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please! Delay announcement. The Eurocity train number 113 service EX1 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Synov, Ostrava, hlavní nádraží, Bohumín, Varšava, Centrála, and Varšava, Spodňa. Departing at 06:15 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Intercity číslo 531 linky X7 dopravce České dráhy do stanice Tábor a České Budějovice s odjezdem 8 hodin 21 minut je přistaven nástupišti číslo 5 jižní část. The intercity train number 531 service EX7 operated by České dráhy to Tábor and České Budějovice departing at 08:21 is ready at platform number 5 south section. Vlak Eurocity číslo 113, linky S1, dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Varšava Centrálna a Varšava Spodňa s odjezdem 6 hodin 15 minut přijede k nástupišti číslo 4, severní část. The Eurocity train number 113 service EX1 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Synov, Ostrava, hlavní nádraží, Bohumín, Varšava, Centrála, and Varšava, Spodňa. Departing at 06:15 will arrive at platform number 4 north section. Osobní vlak číslo 88, prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 575, linky X3, dopravce České dráhy do stanice Budapešť Nugaty Pályaudvar s odjezdem 7 hodin 45 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please! Delay announcement. The Eurocity train number 575 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Brno, hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava, hlavná stanice, and Budapešť, Nugaty, Pályaudvar. Departing at 07:45 is delayed by 48 minutes. The delay may change. Vlak Eurocity číslo 113, linky X1, dopravce České dráhy, do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Varšava Centrálna a Varšava Spodňa s odjezdem 6 hodin 15 minut odjede od nástupiště číslo 4 severní část. The Eurocity train number 113 service EX1 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Synov, Ostrava, hlavní nádraží, Bohumín, Varšava, Centrála,
and Warszawa Spodnia. Departing at 06:15 will depart from platform number 4, north section. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurostepy číslo 176, linky S5, dopravce České dráhy do stanice Berlin Hauptbahnhof T s odjezdem 8 hodin 25 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 176 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem, hlavní nádraží, Děčín, hlavní nádraží, Hradčany, Dresden, Hauptbahnhof, and Berlin, Hauptbahnhof, departing at 08:25 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 141, linky S1, dopravce České dráhy do stanice Žilina s odjezdem 8 hodin 15 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 141 service EX1 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Ostrava, hlavní nádraží, Lomín, Český, Těšín, and Žilina. Departing at 08:15 is delayed by 30 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurostepy číslo 575, linky X3, dopravce České dráhy do stanice Budapešť, Nugati, Pájau, Vár s odjezdem 7 hodin 45 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 575 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Brno, hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava, hlavná stanica, and Budapešť, Nugati, Pájarová. Departing at 07:45 is delayed by 60 minutes. The delay may change.